Strana 51, cvičení 2, přečteme si zadání. Přečtěte desetiná čísla. Prohlížím si všechna desetiná čísla a musím si uvědomit, co je celá část. To je část před desetinou čárkou, ano. Této čárce říkáme desetina. A co je pro nás důležité, také uvědomit si, kolik desetinných míst je za. Desetinou čárkou. Tak tady je jedno, tady dvě a tady dokonce tři. Čili když je tam jedno, mluvíme o desetinách, pokud dvě, tak setiny, a pokud tři, tisíciny. Takže se do toho dáme. 132,5 desetin. 1231,63 setin.

Tisícin 987 celých tisícin. Tak a teď to celé zkuste přečíst ještě jednou sami. Třeba si přerušte video. A já vám tady ještě ukážu řešení. Tak si to můžete ještě jednou přečíst tady, připravit se. Tak a nyní. To zkuste přečíst sami a pěkně někomu nahlas.